Vážení diváci od předváděcího vozidla Iveco Streetway, vás vítám u dalšího Expressu. A hned na úvod bych chtěl zavést takovou tradici, a sice vyhlásit prvního dopravního indukta. To je cena, kterou budeme udělovat u každého Expressu a vyhrají ten, který za posledních 14 dní řekne nebo napíše nejdementnější názor. A kdo povolanější by to měl vyhrát hned dnes, než Martin Kupka, bohužel minister dopravy. Ten to vyhrává za tento výrok a já bych ho chtěl ujistit, že s naším stavem železnice a s jeho politikou nám určitě přetížení veřejné dopravy nehrozí. A teď jdeme na Express. Evropská komise obvinila České dráhy a Rakouské spolkové dráhy, že uzavřeli tajnou dohodu, kterou úmyslně poškodili soukromého dopravce RegioJet. V rámci této dohody nebylo RegioJetu umožněno odkoupit ojeté rakouské vozy. Oba státní dopravce v tomto usvědčili e-maily, objevené při razii Evropské komise v sídle Českých drah kvůli predátorskému chování na trase Praha-Ostrava. V nich bývalý místopředseda představenstva Českých drah psal jeho rakouské kolegyni, že si přeje, aby RegioJet mezi možnými kupci nefiguroval. S čímž mu zástupci EBB vyhověli. Českým dráhám také uškodilo, že se právě zástupci rakouských drah ke korupčnímu jednání přiznali. České dráhy si na platbu případné pokuty a odškodnění RegioJetu vyhradily až 1 000 000 000 Kč. Dalších 700 milionů se rezervují na případnou pokutu za ono predátorské chování na trase Praha-Ostrava. To se to hezky hospodaří se státními penězi. Praha si od Evropské investiční banky půjčí až 23 miliard na stavbu metra D. Tuto půjčku, která by měla pokrýt polovinu nákladů na stavbu úseku Pankrác Nové Dvory, odsouhlasili pražští radní. Splácení půjčky má trvat až 40 let a při čerpání v eurech dosáhne Praha na výhodný 2% úrok. Evropská investiční banka při posuzování úvěru ocenila přínos nové linky pro pražský klimatický plán a celkový rozvoj města, stejně jako dobrý stav rozpočtu hlavního města. Praha se také snaží získat finanční podporu od státu, protože podle ní není možné najednou stavět tak náročné stavby, jako je nová linka metra, městský okruh nebo nová budova Filharmonie. Po mnoha letech skončil jeden z prvních dopravních integrovaných systémů v Česku. Středočeská integrovaná doprava, jak se systém nazýval, měl sloužit ke zjednodušení linkového vedení, sjednocení menších dopravních systémů a připravit oblasti na integrace do postupně rostoucího nového systému PIT. Ačkoliv kolem roku 2010 se jeho úpadek zpomalil, v posledních letech došlo k masivnímu přechodu na PIT a po velkých integracích na Berounsku, Mladoboleslavsku a Vlašimsku spolu s různými menšími zbyly poslední dvě oblasti – Příbramsko a Čáslavsko. Ale i ty přednedávnem padly k integraci a s nimi zmizel nejen tento systém, ale i autobusové linky značené písmenem podle určité oblasti, které byly pro systém SIT typické. Již delší dobu řeší Brno společně s Jihomoravským krajem, jak spojit druhé největší české město s vídeňským letištěm. V únoru dokonce proběhla speciální jízda společnosti Gepard Express, kde se oznámilo, že přímé spoje jsou chtěny ještě letos. Tyto spoje by samozřejmě byly dotované. Nyní se ale rozhodlo RegioJet, že každý den dva páry svých komerčních spojů prodlouží z vídeňského hlavního nádraží právě na letiště. Krom toho nabízí i jízdenky ve spolupráci s EBB na návazné spoje od jiných spojů RegioJetu. Po 3 letech zmizela z okolí dálnice D1 jedna zajímavost. Tramvaj T6A5, která tam stála od roku 2019, se vzhledem k útokům výtržníků, writerů a podobných existencí začala pomalu ztrácet, tudíž její majitel konečně rozhodl o jejím rozřezání. V současnosti zůstává na místě už jen skelet konstrukce a podvozek, zbytek je již odvezen. Tímto tak zmizela nejzajímavější věc na dálnici D1. Před několika expresy jsme vám říkali o plánech s ještěckou lanovkou, na níž v loni na podzim došlo k pádu jedné z kabin a úmrtí jednoho člověka. Postupně tak přicházely plány na to, zdali bude tato lanovka obnovena nebo nahrazena novou. Dnes se přesná podoba stále neví, ovšem zatím to vypadá tak, že nově by mělo dojít k posunu dolní stanice až ke konečné tramvaje v Horním Hanichově a mezi stanice v místě dnešní dolní stanice, což vyvolalo diskuzi o tom, zdali by lanovka měla či neměla být začleněna do systému místní MHD. Městům Kladnu a Mladé Boleslavi hrozí omezení autobusového spojení s Prahou. Nechtějí totiž platit za autobusové spoje a nepodařil se najít ani kompromis ze strany kraje, tudíž Středočeský kraj přistoupil na omezení zejména expresních spojů do Prahy, které by měly být převedeny na místní linky pro obce, které si dopravní obslužnost platí. Omezení spojů by pak mělo platit od září. Připomeneme, že na těchto trasách jezdily ještě nedávno spoje i bez objednávky, což bylo pro kraj i města finančně výhodnější a pro cestující očividně za spolehlivější z hlediska nabídky spojů. No ne každá integrace dává smysl.
Výrobce autobusů Solaris se stal vítězem soutěže na dodávku až 20 vodíkových autobusů do Ústí nad Labem. Jeden takový autobus má vyjít na 15 milionů korun. Ústí teď čeká na schválení dotace z Fondu spravedlivé transformace, po jejímž udělení by mělo autobusy objednat. Také Středočeský kraj se snaží zavést vodíková vozidla. Podepsal totiž memorandum s IDSK, společností ČES a dopravcem Martin Uher na nákup 10 vodíkových autobusů, které mají jezdit v Mníšku pod Brdy a okolí. Výrobu takzvaného zeleného vodíku má zajistit vodní elektrárna ve Vraném nad Vltavou. S pomalým nástupem léta se nám začínají objevovat větší výluky. U tramvají nás sice čekají zejména noční výluky v Holešovicích, ale i z jednokoleněný úseku z Nových Strašnic na Depohostivař v souladu s napojením tratě na Novou Smyčku. Kromě toho proběhnou opravy stropní desky ve stanici Florence, které vypraví náhradní tramvajovou linku XC. Zajímavé výluky nás čekají i u autobusu, neboť v provozu bude rekordní počet náhradních linek za autobus. Zmiňme třeba opravy silnic v Dolních Chabrech, Hrnčířích, Satalicích či stále probíhající rekonstrukci Barandovského mostu. Tak za 2 minuty odjíždím, tudíž už mi jen nezbývá, než vás pozvat na oslavu narození smyčky Dlabačov, která se koná příští sobotu. A 29. si nezapomeňte zapnout předplatní platformu Piki, kde uvidíte náš další streameček. Ahoj!